Ahoj, dneska si uděláme takovou tušku opletenou. Budeme potřebovat jednu tušku a nějaké barvy gumiček, záleží na vás. Já to dneska budu dělat z modré a z takovéto barevné oranžovo-žluté. Takže jednu tu barvu si vezmeme a překřížíme. Dáme sem, tak, do kříže. Jo? Teď zasej. Jednu gumku překřížit a zase sem. Komu se to dělá takto blbě, tak může vzít takhle gumku jednu a překříží to takto. Jo, záleží na vás. Tak. Teď si vezmeme tu druhou barvu a dáme si ji takhle na to. Takže vypadá takhle. Mám už předchystané, takže se mi to tady bude tak trošičku jakože kýlácet. Tak. Další je jedno jakou barvu. Úplně to samé, co jsme udělali s tou předchozí, už bez překřižování. Jo? A pořád po jedné gumičce, žádné dvě. Takhle. Tak. A teď si vezmeme háček. No, takový to šmejcký. Haha, to nemáte. Tak. Vezmeme si tady tuto, co je na spodu a přetáhneme do středu. Můžeme obě dvě naráz, komu se to nepodaří hned na poprvé, může. Tak. Jo? Teďkom to samé i tady. Tady. Ještě kdybych na to viděla, co? Takhle. Takhle. To samé i tady na tom čtvrtém posledním. Jo, máme to takhle. Teď si vezmeme další barvu. Já to dělám jenom ze dvou, takže to dělám na střídačku. Zase sem. Potom sem. Sem. A sem. Tak se omlouvám za to kýmácení. Mě to dělá zle, vám to dělá zle, ale nic s tím neuděláme. Tak. A zase vezmu ty dvě ze spodu a přetáhnu do středu. Zase dvě ze spodu. Úplně ty nejspodnější, jo, vždycky. Tak, můžeme prstem klidně, jakože nechtama, když máte dlouhé. Já je zrovna dlouhé nemám, ale nemám je opělníkované. Vy se nedívejte na moje prsty. Dívejte se na to. Ty gumičky, jakože, víš, na ten nástroj. Tak. Takhle zase ty dvě. Tak čtyřko. Tak, neslej. Ups. Už se mě stalo při tom to, že jsem zlomila jeden takovýto háček, jo, takže bacha na to. Bacha na to. Co na to nestane. Je to fakt docela nepříjemné. Počkáte? Tak. Tož. A modrá se mě tam jaksi plece. Tak. Jo? Takhle. A pořád tak to přiděláváte zase takhle. A pořád tak pokračujete. Víte jak, ne? Už Kdybyste zase něco nepostřehli, tak si to když tak pauzněte a vraťte zpátky. Je to jedno. Takže
Jo, tak to pořád pokračujete dál. Tadyka by vám to mělo vylézt, kdybyste tady neměli tady toto oranžové teda růžové, co tady mám já, takže by vám to mělo vylézt tadyka. Takže já už to mám nachystané tady. Záleží na vás, jak to chcete mít dlouhé. Já to budu mít takhle. Musíte to dávat nakonec, na začátek, je to na vás. Takže zbylo vám to takhle, už jste to přetáhli do středu. Máte tady ty gumičky, 2 barvy. Takže tu spodní zase vemete a přetáhnete. Jo, jenom to jedna vám tam musí držet. Tak, tady zase. Tak, vemem. Tak, jo? Máme to takhle. A teď si vezmeme ten jeden háček. Točíme si to a já to vezmu. Takhle to vyháknu. Tak. Tak. Tadyhle. A tadyhle. Tak. Vytáhnu to. Mám to takhle. Ups. Musím mě to jaksi posralo. Tak. Jednu gumičku, teda tu tušku. A teďka to tam tak píchnem. Musíme to tam nějak natentovat. Na město. Jo, jestli by se vám to vyvléklo, tak je to známka toho, že jste něco udělali špatně. Tak. Jo, mělo by vám to takhle vylézt. Tak. To je krásně, se mě povedlo. Tak zatočíme klidně. Vypadá efektivněji. Tak. Vypadá to líp, co? Tak. A teď to už jenom navlečeme tady na tu špicu. Mě se to vyvléklo. Tak. Takhle. Jo? Prostě na střídačku. Na střídačku to nemusí být. Když si tam navlečete na tu špicu. A když se vám to rozpadne, tak jste prodali. Tady dělá zase nějakou kravinu. Takhle. Je. Jo, tak já jsem to nevyvlékla, tak. Takhle. Je. Tak. Zase. Je to tam tak jako, že dáte, jo? Asi jste poznali, že nejsou profesionál, a mě to nevadí. Tak. Je. Počkej, tady je to nějaké zamotané. No, tak. Takhle. Jo, může to vypadat nějak takhle. Točíme si to tak. To je ňo. Můžeme si to dát dolů. Tak. Tak, dáme si to dolů. Dolů nebo nahoru a vyjde z toho tak pěkná obmotaná tuška. Přiblížíme. Tak, vidíte? Můžete psát ve škole, vám to možná zabaví, že je to rakovinotvorné. Tak, krása, co? Já mám jednu hnusnou, jednu hezkou. Jaká se vám líbí víc, to zahodíme. Tak, krása, co?